Já říkám, že pro běžce neexistuje špatný počasí, protože kdo má vztah k běhání, tak počasí neodradí. Celkovým vítězem se stává Maroš Korečný ze Síla Rúk Východu, to je jeho klub ze Slovenska, a projel cílem časem 39:29. Thank you.
vítězkou této kategorie se stala Andrea Zbožková z klubu 360. Měli stejný čas, ale cílová kamera rozhodla o asi centimetrovém vítězství, bych řekla. A vítězem kategorie koloběžek muži se stal Jan Pavel klubu 360. Jeho čas 47:30. Společnost Kikrt je už tradiční a dlouhodobý hlavní partner pardubického půlmaratonu a vlastně my jsme rádi, že v naší firmě máme mnoho aktivních zaměstnanců, kteří běhají, takže se každý rok účastníme jak běhu na 10 km, která nese jméno podle naší společnosti Kikrt 10, tak zároveň se mnoho našich zaměstnanců účastní i půlmaratonu. Takže přátelé, byla odstartována Kikrt 10, první takové větší fyzické představení 448 závodníků a závodníků z krásného slunečného jarního počasí nám vyrazilo na trať. Tohoto závodu se stal Roman Pazdera TJ Sokol Kolín Atletika. A vítězkou Kikrt 10 se stala Markéta Gajdorusová z SK Chotěboř. Zatím jsem velice spokojená. Účast je krásná i přes to počasí, který je, a přes ty všechny trable, které byly vlastně v předcházejících letech, tak si myslím, že ta účast byla nádherná. Spokojenost. Běželo asi nějakých 1860 účastníků na lidovém běhu, což je nádherný. Myslím si, že kdyby bylo počasí o něco málo lepší, tak jsme se na ty 2000 úplně s přehledem dostali. Headbike mělo být asi oficiálně vůbec nejvíce za celý pořádání půlmaratonu. Bylo hodně na desítku a nezahálili ani půlmaratonci, takže já si myslím, že krásná práce. Atmosféra na startu pardubický mnáský půlmaraton píše svou 13-letou historii mistrovství České republiky. Přátelé, takže letos tady jen bohužel bez zahraničních hvězd, ale skutečně mistrovský souboj našich běžců a běžkyň. Běžkyní tam je jasnou favoritkou Tereza Ruková z Plzně, to je loňská vítězka Sustřešan, nositelka dvou titulů, suverénně nejlepší běžkyně na dnešním startu.
to velmi těžký, vzhledem k tomu, že jsem měl ostředy žaludeční virózu. Každopádně dneska to nebylo už tak hrozný, ale na druhou stranu to tempo přivostřoval Vláďa hodně, takže jsme běželi svižně a vítr taky trošku komplikoval ten závod, ale nakonec jsem rád, jak to dopadlo. Čas myslím taky docela pěkný, takže... Já jsem viděl, že někdy v půlce závodu tam v Polabinách si trošičku začal ztrácet a pak si to zase dohnal. Jo, tady Vláďa při náběhu druhého kola mě začal utíkat. To jsem si nechci říkat, že je konec, ale pak trošku zvolnil, tak jsem ho doběh. Odpočal jsem si, pak zase jsem trošku tahal za ten další konec já na 14. kiláku. On mě zase doběh, pak jsme si tak trošku nastupovali a od 18. kilometru jsem nastoupil a tam jsem rozhodl. No. Ale bylo to fakt těžký, jako poslední trojku, to jsme běželi fakt naplno. Takže ještě jenom velká gratulace. Děkuju. Počasí bylo hodně jako náročný, takže s časem nebo s výkonem úplně spokojená nejsem, ale vzhledem k podmínkám prostě se nedalo nic dělat. Když foukalo proti, tak to bylo prostě hodně nepříjemný a ten čas se tím odvíjel, jakože se to zpomalilo, ale že bych měla krizi, to bych neřekla. Já jsem viděl, že jsi běžela ve skupince, pomáhali jste si? No v té skupince jsem běžela právě že většinou jenom vždycky chviličku, takže, ale když jsem běžela zrovna ve skupince, tak mi to hodně pomohlo. V letošním roce jsme se rozhodli, že naši tradiční účast na pardubickém půlmaratonu rozšíříme ještě o charitativní rozměr a tak pět z našich kolegů, kteří plánovali běžet půlmaraton, se rozhodli, že podpoří handicapované děti, takže my máme velkou radost, že vlastně i takovéto handicapované dítě si mohlo užít tu radost z toho závodu a vlastně jako jeden tým proběhnout celou tráť a myslím, že si to všichni užili a na závěr byli velmi spokojení. Je to samozřejmě něco úplně jiného, než běžet sám za sebe, protože je to týmová věc a měli jsme výborného kluka na vozečku, strašně jsme si pokecali, byla to zábava, počasí, spousta různých překážek, fandili jsme, Míša byl výborný. Strašně rád bych využil tady pardubický vinařský půlmaraton, abych udělal jeden životní krok. Žáry, prosím, pojď ke mně. Nedělám si srandu, myslím to úplně vážně. Žáry, vezmeš se mě.